Každý pacient, který má nově diagnostikovanou reumatoidní artritidu, by měl být ideálně pozván na ambulantní kontrolu každý měsíc v prvních 3 měsících od zahájení léčby. Dále jsou standardní kontroly pacienta u reumatoidní artritidou plánované každých 3 až 4 měsíce, v případě relapsu, to znamená vzpadnutí onemocnění, samozřejmě dříve. Při každé ambulantní kontrole kontrolujeme aktivitu onemocnění, to znamená účinnost dané léčby, kontrolujeme bezpečnost terapie a samozřejmě i potenciální nežádoucí účinky plynoucí ať už z léčby nebo komplikace základního onemocnění. Součástí péče o pacienta s reumatoidní artritidou jsou samozřejmě i pravidelné laboratorní odběry, rentgenové snímky ke kontrole radiografické progrese, to znamená zhoršení kloubního postižení, které vidíme na rentgenovém snímku. Tyto provádíme obvykle na začátku onemocnění každý 1 až 2 roky, v průběhu dalšího trvání onemocnění o něco méně často. Podle stavu pacienta indikujeme i další vyšetření, ku příkladu vyšetření kostního metabolismu a kostní hustoty pomocí denzitometrie a dále podle stavu pacienta a případných komplikací i další vyšetření u dalších specialistů. Frekvence těchto vyšetření je samozřejmě individuálně vyhodnocena u každého pacienta. Reumatoidní artritida není pouze onemocnění kloubů, ale může postihovat i jiné orgány. Část postižení vychází přímo z reumatoidní artritidy nebo může plynout třeba jako nežádoucí účinek léčby. Reumatolog je rozhodně lékař, který by měl primárně vést pacienta s reumatoidní artritidou, určovat jeho další léčbu, nicméně musí to být rozhodně ve spolupráci s ostatními specialisty. Pro pacienta s reumatoidní artritidou by měl tedy pečovat i rehabilitační lékař, případně fyzioterapeut, ergoterapeut. Dále to bývá osteolog, neurolog, internista, ať už je to třeba kardiolog nebo diabetolog. Často to bývá plicní lékař, v případě potřeby ortopeda to bývá i ortoped. Velmi často potřebujeme i péči psychologa, případně psychiatra. Je nutné zdůraznit i postavení praktického lékaře, který pro každého pacienta představuje lékaře prvního kontaktu. Jak už jsem zmiňovala, tak při každé ambulantní kontrole provádíme kontrolu aktivity onemocnění a dále bezpečnosti léčby. Aktivitu onemocnění hodnotíme pomocí fyzikálního vyšetření, kde kontrolujeme počet plapačně bolestivých a oteklých kloubů a zároveň se snažíme rozlišit, jestli obtíže, se kterými pacient přichází na tuto kontrolu, skutečně plynou z reumatoidní artritidy. Víme, že pacient s reumatoidní artritidou může mít kloubní obtíže, které pramení zcela jiného důvodu, než je reumatoidní artritida. Aktivitu onemocnění obvykle vyhodnocujeme podle skóre aktivity, nejznámější je skóre DAS28, nebo čím dál tím víc se v klinické praxi uvádí skóre CDAI nebo SDAI. Dále aktivitu onemocnění vyhodnocujeme i podle laboratorních parametrů, jakými jsou ku příkladu sedimentace erytrocytů nebo CRP. Opět se snažíme zjistit, jestli pokud jsou zvýšené, pramení z aktivity onemocnění nebo jsou důsledkem aktivity onemocnění nežádoucích účinků, anebo jsou zcela nespecificky zvýšeny. Co se týká monitorace bezpečnosti léčby, tak používáme jednak vyhodnocení samozřejmě klinický stav pacienta, ale vyhodnocujeme i laboratorní testy, kam patří ku příkladu krevní obraz, jaterní testy, vyšetření ledvin, včetně vyšetření moči. U pacientů, kteří jsou ku příkladu na kortikoterapii, zkoumáme i hladiny glykémie, to znamená cukru v krvi, mineralogram a podobně. V případě potřeby vyhodnocujeme i hladiny vitamínu D nebo kostního metabolismu. Pokud je to potřeba, tak vyšetřujeme ku příkladu infekční žloutenky nebo vyšetření na tuberkulózu. Další vyšetření, které monitorují aktivitu onemocnění, případně další postižení, jsou ku příkladu rentgenové snímky, které provádíme podle toho, jestli pacient s nově diagnostikovanou reumatoidní artritidou nebo etablovanou každý rok, každé 2 roky, případně méně často.
funkční stav pacienta. Vyšetřujeme samozřejmě při fyzikální vyšetření, kde vyhodnocujeme rozsah pohybu kloubu. Zároveň se ptáme pacienta na to, co může nebo nemůže dělat v běžném životě, jako onemocnění limituje či nikoliv. Někdy se v klinické praxi využívají k tomuto hodnocení i různé dotazníky, jako jsou k příkladu score HAQ nebo SF36. Je ale potřeba zmínit, že obvykle se neprovádí při každé ambulantní kontrole. V případě, že má pacient další komplikace, které plynou z jeho klinického stavu, nebo jsou ku příkladu nežádoucí účinky léčby, tak pacienty odesíláme na další vyšetření k dalším specialistům. Každý z nás, to znamená nejenom pacient s reumatoidní artritidou, má běžně výkyvy svého stavu. To znamená fluktuace, to znamená změna charakteru obtíží je zcela normální. Pacient s reumatoidní artritidou by měl kontaktovat svého reumatologa v případě, že má zcela nové bolesti, které nereagují po několika dní na běžné analgetika, to znamená léky proti bolesti. Dále, pokud má kloubní otoky, které jsou zcela nové a opět přetrvávají delší dobu, pokud má zhoršení ranní stuhlosti nebo noční bolesti. Je potřebné kontaktovat svého reumatologa, pokud je pacient upozorněn na možné nežádoucí účinky léčby, třeba jinými specialisty nebo komplikace, které mohou plynout z jeho zdravotního stavu. Každá návštěva pacienta v ambulanci je bohužel časově limitovaná. To znamená, čím lépe je pacient připravený, tím větší výtěžnost z ambulantní kontroly pacient má. Pacient by při každé ambulantní kontrole měl zreferovat, jak se jeho stav vyvíjel od poslední kontroly, jestli byl stacionární nebo jestli měl zhoršení svého klinického stavu a jestli trpěl pouze bolestmi kloubu, a to ve které lokalitě, nebo jestli se přidružily i kloubní otoky, případně se zhoršila ranní stuhlost. Dále by měl vědět, jestli v průběhu času od minulé kontroly měl nějaké infekční komplikace. Dále by měl referovat a vědět, jaké léky aktuálně bere. Pokud ji neví slavy, tak ideálně mít zapsané na papírku, včetně dávkování a výši gramáže. Dále by měl hlásit jakékoliv změny zdravotního stavu, včetně změn medikace. Pacient před každou ambulantní kontrolou by měl včas dojít na laboratorní odběry, tak, aby měl k ambulantní kontrole hotové laboratorní výsledky. Každý pacient by měl znát několik pojmů. Je to aktivita onemocnění, kterou hodnotíme podle různých skóre, ku příkladu skóre DAS-28. Dále je to remise, to znamená stav klidné aktivity nebo nízké aktivity onemocnění. Dále relaps, to znamená vzplanutí onemocnění. Dalším pojmem je metotrexát, jako kotevní lék v léčbě reumatoidní artritidy. A dále radiografická progrese, to znamená zhoršující se postižení kloubu, které vidíme na rentgenovém snímku, jakým je ku příkladu eroze, to znamená vykousnutí kosti, které je obvykle součástí zhoršení kloubního nálezu u pacienta s reumatoidní artritidou.